Vítám vás u 6. okénka adventního kalendáře, tak virtuálního adventního kalendáře našeho. A dneska mám pro vás taky moc hezký tip, který jsem koupila na e-shopu v papíru.cz. Jak už jsem říkala, všechny ty odkazy na ty věci, co vám ukazuju v adventním kalendáři, budete mít vždycky dole pod videem, takže tam určitě najdete. A to jsou tady ty krásné přáníčka papírový, který mají v sobě takovýhle jako srdíčko z papíru udělaný, ale jsou v něm semínka a tady to je zrovna máta. A já vám tady přečtu, co tam je zrovna napsaný, protože je to takový přáníčko, který se dá rozevřít, to vám taky ještě ukážu. Takhle se rozevře a dovnitř můžete něco napsat a pak se to zavázat takhle tou stužkou. A zezadu je napsaný máta, vždycky je napsaný, co to je za bylinku. Po odstrojení stromečku vypěstuj si kytičku. Zasaď srdce, zalévej ho, pečuj o něj a sleduj, jak roste. Takže vy si to potom zasadíte, nebo ten obdarovaný si to zasadí do zeminy, zalévá samozřejmě, stará se o to. A měla by z toho teda vyrůst máta. A já jsem tak koupila dvě máty, jedna má napsaný šťastné a veselé a druhá má napsaný veselé Vánoce. A je to teda ozdobička na stromeček, takhle se to dá samozřejmě pověsit. A přijde mi super, že tam mají i jiný vlastně bylinky, nejenom mátu, vím, že tam je... Teď se to úplně nespomenu. Meduňka tam je, myslím, a je tam prostě víc, tam ještě směs nějaká taky. Jsou tam jiný, nejenom srdíčka, ale jsou tam i jiný tvary. Myslím teda, ale určitě tam jsou jiný designy, nejenom vánoční, ale kdyby se třeba chtěli dát to k narozeninám nebo k narození miminka. Teď mi napadlo narození miminka, což nevím, jestli tam je, ale myslím, že jo. No prostě, kdybyste to chtěli dát něčemu jinému, tak tam je určitě víc designů. Já jsem samozřejmě vzala vánoční, ale můžete si vybrat různý designy. Je to fakt moc hezký, já hrozně cením ten nápad, protože mi to přijde fakt hrozně originální, nikde jsem nic podobného neviděla. A super. Jako přesně, opět jako dárek třeba pro kolegy, je to kolem stovky to stojí, nebo prostě takový jako menší dárek pro někoho. Super, moc hezký, moc teda oceňuju tu originalitu. Tak mějte se krásně, užívejte si advent.